Spojka 28, pojďte dál. Mám pro vás zásadní úkol. Předání předmětu nesmírné důležitosti. Podařilo se nám ho získat od Američanů. Nesmí padnout do rukou farmaceutického průmyslu. Situace je ale komplikovaná. Máme jen tento popis. Tmavovláska, kožená bunda, věk 30 let. Heslo, bez práce nejsou koláče. Nesklamu vás. Dále. Agentura má to mýdlo. Pošli mi sem jedničku. Dobře. Mám pro tebe zásadní úkol. Vezmi si k sobě 2. Američani to totiž posrali. Získejte to mýdlo za každou cenu. Budoucnost našeho biznisu je v ohrožení. Nesklam mě. Nesklamu vás. Dobrý den, díla jste, že život byl stvořen? Duchovní otázky jsou něco, co opravdu musíme... Dobrý den, máte chviličku. Ne, nemám. Kdo z vás potřebuje? Můžete mi dát jeden Ne, podpis? nedávám podpis, dávám něco jiného. Teď už to fakt kurva nesmí. Donc, nous sommes arrivés à la fin de notre tour. Je vous remercie beaucoup pour votre attention. Comme on dit ici, bez práce nejsou koláče. Donc, je vous demanderai une petite participation. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Merci, merci. Jo, jdem rychle, pojď. Dobrý den. Postarejte se o to. Stoj, ty mrcho! Prosím, okay. Sticha. Ani nevíš, do čeho ses namočila. Co jsi tam dělala? Prostě, ne, dobrý, nic se ti nestane. Hlavně v klidu jdeme. Naval to, co máš v kapse, dělej! Ty moje peníze. Ne, peníze mě nezajímají, ten balíček, dělej, dej to sem. To bych nedal věc. Ani nevíš, do čeho jsi zapletla. Ty jsi v takovém průseru, pojď se mnou. Počkej, jako do čeho jsem se zapletla? Hele, byla jsi ve špatnou chvíli na špatném místě, tam jsem měla stát já. A nedivím se, že si nás spletli. A co se mnou bude? Já se o tebe postarám, dostanu tě do bezpečí, jo? Jak ti mám říkat? Já jsem Klára. Emma. Kluci to nezvládli. Běž. Abych všechno dělala sama. Tak už, jako čekáme tady hodiny. Já vím, ale konečně jsme dostali zelenou. Tak pojď, musíme na střechu, tam nás vyzvednou.
Co tady šlo? Mýdlo?